Ženský nebalím, a když někdy oslavě vím, hnedko oslavím. Ne, už je to blbý, už je to trapný. Však se nemusíš, nikdo tě sem nevolá. Tak nemusíte do toho pozrieť, ale... Já můžu jít pryč? Nie, ale ako do kamery prídeš sem pozrieť, že už je... Když mi to natočíš takhle. Že to... Dobré. Ale tam bol Tomášek, zabere, pozri, hlavka. No tak ale Tomášek jo, ale... Tomášek, jaký máš vzťah s Míšou? Jaký máš tak se mnou, Tomášku? Míšo. No, a jsem byl zase žádnej, no. Já jsem to dopadla, jako. Hele, s tebou taky, ale takový jiný. Ty jsi to spal? S tebou se spal. Se mnou? Áno. Čo? Se mnou? On spal, že? Áno, ale to bylo jenom jedno, asi přiznám, to bylo jenom jedno. Máš jako... Nebylo to jenom. Takže dobře, sporděli mi nohy, beru. Sporděli mi nohy. A dál? Ježišmarja, musíte to tady rozebírat. Já se nesnažím hrát na slušnou holku. Potrebujete na vysť vždycky ozvat. No. Ježíš, ty se mrzkáš, kdybys byl zvrtlej. Kdyby byl mrtvý. Že ty si vyjížděl ty blanický rytíře. Blanický rytíře. Ty nebyly žádný blanický. Počkej, ještě je Velikonoce. Byly Velikonoce už. Velikonoce. To už bylo Velká noc. Jo, Velikonoce už byly. No. Čarodějnice budou. Lukášku, Jo, to bylo v pondělí. Počkej, já přijdu v pondělí. No ty přijde v pondělí, všichni Ty si dáš A když skážeme. bude grilování tady na Ty to ulici. ti jebe. Čekáš to, jestli čarodějnice? Vy neslavíte čarodějnice. Lucka noc? Čo je to čarodějnice? Vy neznáte Víš, čo je čarodějnice? Prostě Ja cicáci vôbec to neviem, nezná. čo to je. Kalíče, Ne, prostě to kalíče, kalíče. Oni kali, ale neviem. jenom si kalí prostě. U nás to nepraktizuje. Ale jo. Vy nekalíte, ne? Míšo, říkala Janka, řekla jméno. A to Lucka. ano. Janka, říkala, že se Lucka. nechá upálit. Říká jméno Lucka. Lucka noc? Není to, ne, není to s tím opálením molený. No to je úplne iné, More. to je na jar, skore. Ne, tohle je... My to máme na Luciu, ale. Na A- Luciu. No, ale to říká Janka přece. A není náhodou Lucie trošku v tom, prosinci? No, však vravím, že... No, no, No a proč je slavíte? no my to neslavíme, však ti vravím. Ne, u nás tady Ne, myslíš, že jako slavíte, Nie. slavíte, požerete se, Uděláš velký slavíte, pohled, požerete se. ale prostě kráš, jakoby ty A vy budou... jste moc kalený jako. A to se jakoby upálí. A ty nie? Krista řekne, Ne. že s nima... Já tady mám svůj... za Svoje první skleničku. Prostě, vy jste mi tady zkazili prostě úplně. Ježku, veš to pít, nebo mi to podáš? Naleju to. Ne, to by radši podej teda. Já jsem se neptal, jestli to budeš, já jsem se zeptal. Ty To budeš pít, nebo mi to podáš? ptáš. Budeš to pít, nebo to budeš vylejt? Tak já se zeptám, Ne, budu budeš to pít, nebo mi to podáš? Hádej. Vypiješ to. Vydáš, čo A ty robíš? chceš to. Ole. Ne, ex? Ne, to nebudu. My jsme to schovali taky za kamera. Dobre, koukneme si. Ne.